Když se nainstalujete Windows 10, tak vlastně na té ploše máte prázdno, máte tam jenom ikonu koš. A my si teďka rychle řekneme, jak tam dostanete i ty ostatní ikony. Takže prosím vás, start, ozubíné kolečko, který slouží pro nastavení. Tady si vyberete přizpůsobení, tady si vyberete motivy. A tady nečekaně až úplně napravo je nastavení ikon na ploše. Kliknete na to, vyberete si tento počítač, vyberete si třeba soubory uživatele, případně i síť a co budete chtít, použít OK. A když se podíváte zpátky na plochu, tak už tam ty ikony máte. Můžete je seřadit podle čeho potřebujete a to je vlastně úplně celý. Nic víc na tom není a to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěl říct, tak zase někdy naschledanou.